No, tak to máme i s komentářem. Akorát jsem to zapnul pozdě, takže ten hlavní už je vypovídaný. No, tak už budu jenom něco zabírat a třeba to někdy rozluštím, co kde je. Ten kopec největší. Jo, takhle. Největší a ten vzadu, takový ten vrštík, zatím to je Turów. No, to na fotkách nebude nic. To je zamlžený. A ten hřeben tamhle úplně vzadu, to je Dobrošov. Takový ten tamhle vlevo, jak jako vystupuje. Jo. A tadyhle před náma teda tohleto, To je Ostaš. to je Ostaš. Tady ta první taková ta vyšší, to je Ostaš a ta zatím to je Turów. A tak to je teda police, ne. Policie není vidět. Co je tohleto tady před náma? Meziměstí. Aha, Mezár. Jo. Co Jasně, máš? policie je zatím. Ruprechtice tamhle dál jsou Jitřichov, tohle to jsou Meziměstí, tamhle ten kostel to je Mirošov, to je v Polsku, tamhle dál jsou Werneřovice. Tamhle to. Jak to nevidíš. Ještě musím měl dělat ještě blbý počasí, ještě křižák v podstatě vidět. A on je tak takhle jako... To nebude vidět, protože on je skovaný jako on je nižší než to zatím A tamhle ten největší kopec? to je Královecký špičák. To už je v Polsku. Není, to je v Čechách. To je v Čechách? Hranice je před ním, ale on je jakoby takhle kousek vystrčený jakoby do Čech. Jaký, že to je špičák? Královecký špičák. To je nad Bernaticem, Jo, nad Bernardice, Královcem. jasně. Tamhle jsou Krkonoše, že jo, to jsou trošičku vidět ten hřeben malý. Jo, je tam, ano. Snížka je Tamhle snížka tak je schovaná, no. Když se soustředíš, tak mezi těma mrakama to je trošku. To nejsou mraky, to jsou Krkonoše, no. Já vím, ale že jsou hodně. No to jsem zvědavý, co tam Můžeš najít. na tom filmu bude vidět. Moc toho vidět nebude. Asi ne.